nejhladnější dny? No, hoši, nesete, jdeme sbírat sparané listí, šupity šup. Přinášejí také... Proč já nikdy nemůžu mít novou bundu? ...své problémy. To fakt nepochopím. To pak jsme milionáři, některé děti nemají bundu vůbec. První pomoc. Spokojení? Ale mami... Pro rodiče. Ta tvoje bunda je fakt otřesná. Příští rok už ji budeš mít ty. Naši ve čtvrtek ve 20:20 na JOJ Family.